Ahoj, moje jméno je Veronika a vítám vás u dalšího videa. Dneska bych vám chtěla ukázat a hlavně doporučit knížku, která mi dělala společnost, řekněme, před týdnem a moc jsem si ji užila. Tahle knížka je zároveň recenzní výtisk od knihcentra, tímto jim moc děkuju, že mi takovou krásnou knížku poskytnou a půjdeme rovnou na ní, protože nemá cenu se zdržovat. Ta knížka se jmenuje Pačinko, napsala to Min Yin Lee, pokud se tak čte, a vydalo to u nás nakladatelství Jota. Jako první, co bych chtěla vyzdvihnout, je určitě Přebálka, která mě ohromně okouzlila. Je to i v závislosti s tím, že jsem měla vždycky blízký vztah k Japonsku, ke Koreji, k Číně, prostě tady k té východní Asii. A v tomto románu, který je velice rozsáhlý, co se týče časového spektra, tak je zachycen rodinný příběh čtyř generací jedné korejské rodiny, která se přestěhovala do Japonska. Pokud si to dobře pamatuju, začíná to nějakým rokem 1910, kdy prababička se seznámí s pradědečkem, mají spolu dítě, blablabla, prostě je to rodinná sága. Jde tam potom o to, že samozřejmě do jejich osudů, do jejich života zasáhne druhá světová válka. Autorka nerozpitvává nijak právě onu válku, ale zabývá se konkrétním osudem těch lidí, konkrétními rodinami, vztahy, postavením ženy, tím, jak se chovají k sobě. Já můžu říct, že se mi to ohromně líbilo. Proč se to tedy jmenuje ještě k tomu Pačinko? Pačinko je hazardní hra. Hazardní hra, která v Japonsku nemá asi obdoby, jsou to takové ty kuličkové automaty a v té době pačinko provazovali Korejci, emigranti, kteří ze druhé světové války utekli z Koreje, protože Korea byla anektována. Následně po druhé světové válce se teda rozdělila a všichni víme, jak to tam vypadá doteď, že to není žádná procházka růžovým sadem. I tato knížka to nastiňuje, ona končí vlastně nějakým rokem 1989, takže ty problémy, které v dnešní Koreji jsou už tam, samozřejmě ten sever proti jihu, to je jako kdyby to byla americká válka za nezávislost, ale prostě problémy, které v Koreji jsou, tak i zde jsou nastíněné, ačkoliv hlavní představitelé už se do ní nikdy nevrátí a žijí v Japonsku. V Japonsku mají ne úplně růžový život, i když vydělají peníze, pořád jsou braní jako imigranti, pořád jsou braní jako méně cenná rasa, když to tak řeknu. Ne všichni z té rodiny se s tím dokážou smířit a my právě sledujeme osudy a to, jak se ti konkrétní lidé dokážou vyrovnat se stavem, ve kterém se ocitli. Musím říct, že japonskou, korejskou, čínskou literaturu mám docela načtenou. Četla jsem i o Japonsku, Koreji a Číně, ne od jakby rodilých mluvčích, ale i od českých autorů, kteří se nechávali inspirovat, nebo od amerických autorů. Nikdy to není úplně ono. Min Yin Lee je korejská autorka, takže tam jste skutečně jako autenticky v té Koreji, v autentickém stylu vyprávění. Je to veliký rozdíl mezi tím, když píše Američan o Koreji a když píše rodilý Korejec nebo Korejka o Koreji či Japonsku. Protože musím říct, že ve chvíli, kdy ona popisuje nějaký traumatický zážitek, tak se s tím vůbec jako neláme hlavu a teď vám to tam hodí. A vy jste z toho úplně v šoku, protože to, co by někde jinde člověk nebo spisovatel evropského ražení popisoval na dvě stránky, jak to bylo srdce bolné a tohle a tamto, tak korejský autor, nebo vůbec jako asijský autor, to dokáže shrnout do jedné věty, která je absolutně surová, tak nemyslím jako, že vulgární, ale je čistá, je hutná, ona jde přímo k jádru věci, žádné pentličky okolo, ona vám to prostě předhodí skutečně, jako by to byl flák masa. A tím vás tak hrozně zasáhne, že se mi to stalo několikrát, že jsem četla a najednou se tam stal ten obrovský zvrat a autorka to dokázala popsat v jedné větě a já jsem udělala jenom a bylo už po všem, teda bylo očividně po nějakém dalším směřování toho daného představitele v té knížce. Nerada bych vám něco vyspoilerovala, ale zaručeně za mě tahle knížka stojí za to. Je krásná, já jsem si ji užila od začátku do konce. Jazyk je vytříbený, úžasný. Pro lidi, kteří mají rádi východní Asii, kteří se chtějí v něčem takovémhle třeba ponimrat, kteří mají trošku více času, protože to je knížka, kterou si zase musíte prožít, trošku se s ní jakoby popatlat. A mně se moc líbila. 100% jí dávám 5 hvězdiček z 5.
doporučuji úplně všem, vůbec nevadí, jestli jste holka nebo kluk, ačkoliv hlavní představitelka původně je žena, tak potom tam vystupují i její synové, i vnukové, takže střídají se tam různé pohledy, různé úhly pohledu. 100% jak říkám, doporučuji totálně, úplně všem. Prostě si ji přečtěte, Pačinko za to stojí. Je to jedna z hvězd, která vyšla na korejském nebi a zazářila i u nás v Čechách, a to díky nakladatelství Jota. Takže doporučuji, přečtěte si ji. Aha, to by bylo asi pro dnes všechno. Mějte se moc hezky, napište mi, jestli jste tady tu knížku četli, jestli jste ji chystáte číst, co si o ní myslíte. A uvidíme se brzy u dalšího videa. Ahoj.